Vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Jedna z nejdůležitějších reform Marie Terezie bylo zavedení povinné školní docházky. Marie Terezie byla matkou 16 dětí, ale cítila se být i matkou všech svých podaných. Děti moje, Evropa žije osvícenstvím a vy se ani neumíte podepsat. Takhle to dál nejde. A, B, C, D, E, F, G, H. Marie Terezie vydala roku 1774 všeobecný školní řád. Jím byla zavedena povinná školní docházka pro děti od 6 do 12 let a školství bylo placeno státem. Nebylo to bez problémů, chyběli kvalifikovaní učitelé, často učili třeba vysloužilí vojáci. Nedostávalo se i samotných škol, učitelé museli někdy učit u sebe doma. Učitelé už tehdy byli velmi špatně placeni, součástí jejich příjmu byly i naturálie, takzvané sobotář. A jsou to prázdniny. Už tehdy připadaly na červenec a srpen. Hezké prázdniny, děti moje. A tak teprve díky habsburské byrokracii vešla do praxe část myšlenek Jana Amose Komenského, který musel před 150 lety právě před Habsburky uprchnout. To jsou paradoxy.